Dnes budeme mluvit o tom, zda je možné vidět Boha. Před námi je teď zvěstování slova, budeme naslouchat biblickým textům, dnes jsou dva. Základní text dnešních bohoslužeb je z knihy Exodus, z druhé knihy Mojžíšovy, z 33. kapitoly verše 12. až 23. Mojžíš řekl Hospodinu: Hleď, ty mi říkáš, vyveď tento lid, ale nezdělil jsi mi, koho chceš se mnou poslat, ačkoliv jsi řekl, já tě znám jménem, našel jsi u mě milost. Jestliže jsem tedy nyní u tebe našel milost, dej mi poznat svou cestu, abych poznal tebe a našel u tebe milost. Pohleď, vždyť tento pro národ je tvůj lid. Odvětil: Já sám půjdu s vámi a dám vám odpočinutí. Mojžíš mu řekl: Kdyby s námi neměla být tvá přítomnost, pak nás odtud nevyváděj. Podle čeho jiného by se poznalo, že jsme u tebe našel milost, já i tvůj lid, ne-li podle toho, že s námi půjdeš? Tím budeme odlišeni, já i tvůj lid, od každého lidu na tváři země. Hospodin Mojžíšovi odvětil: Učiním i tuto věc, o které mluvíš, protože jsi u mě našel milost a já tě znám jménem. I řekl jsem: Dovol mi spatřit tvou slávu. Hospodin odpověděl: Všechna má dobrota přejde před tebou a vyslovím před tebou jméno Hospodin. Smiluji se však, nad kým se smiluji, a slituji se, nad kým se slituji. Dále pravil: Nemůžeš spatřit mou tvář, neboť člověk mě nesmí spatřit, má-li zůstat naživu. Hospodin pravil: Hle, u mě je místo, postav se na skálu. Až tudy půjde moje sláva, postavím tě do skalní rozsedliny a zakryj svou dlaní, dokud nepřejdu. Až dlaň odtáhnu, spatříš mě zezadu, ale mu tvář nespatří nikdo. Slyšeli jsme slovo Boží. A dnešní druhé čtení je z Janova evangelia ze 17. kapitoly verše 20. až 26. Je to text, úryvek z Ježíšovy takzvané velekněžské modlitby. Neprosím však jen za ně, ale i za ty, kteří skrze jejich slovo ve mně uvěří. Aby všichni byli jedno jako ty, Otče, ve mně a já v tobě. Aby i oni byli v nás. Aby tak svět uvěřil, že ty jsi mě poslal. Slávu, kterou jsi mi dal, dal jsem jim. Aby byli jedno, jako my jsme jedno. Já v nich a ty ve mně. Aby byli uvedeni v dokonalost jednoty a svět, aby poznal, že ty jsi mě poslal a zamiloval jsi je tak, jako mne. Otče, chci, aby také ti, které jsi mi dal, byli se mnou tam, kde jsem já. Ať hledí na mou slávu, kterou jsi mi dal, neboť jsi mě zamiloval již před založením světa. Spravedlivý Otče, svět tě nepoznal, ale já jsem tě poznal a také oni poznali, že jsi mě poslal. Dal jsem jim poznat tvé jméno a ještě dám poznat, aby v nich byla láska, kterou máš ke mně, a já, abych byl v nich. Slyšeli jsme slovo Boží. Texty nám otevřely téma vidění Boha, nebo také vidění Boží slávy. K tomu se za chvilku dostaneme. Začnu jedním příkladem z filmu. Velký italský režisér Federico Fellini má ve svém filmu Sladký život komickou scénu,
údajného zjevení Panny Marie. Davy lidí se ženou kamsi za Římem na místo údajného zjevení Bohorodičky. Je tam mezi nimi i skeptický hlavní hrdina, reportér, kterého hraje Marcello Mastroianni. A ten sleduje s takovým ironickým nadhledem hemžení lidí, jejich fanatismus, když kdo si vykřikne, tamhle je, a všichni se tam ženou. Fellini si zde dělá legraci z touhy lidí po náboženské senzaci, po spatření božského. To je přece úžasné, moci na vlastní oči vidět Ježíšovu matku. No ale v čem je to úžasné? Co je na tom vlastně úžasného? K čemu to je? Je vůbec k něčemu, když se svými smysly dotkneme něčeho božského? Náboženský trh celého světa to nabízí. Není to jenom součást křesťanství, ale jakéhokoliv náboženství. Nabízí lidem něco vidět, cítit, slyšet, zakusit. No a takové pokušení něco vidět, cítit, slyšet, zakusit se nevyhýbá ani nám. Někteří křesťané vnímají například modlitbu v jazycích jako jakýsi důkaz přítomnosti Ducha Svatého. A to přece žádný důkaz není. Ti lidé si neuvědomují, že glosolálie neboli modlitba v jazycích je součást náboženské zkušenosti řady jiných náboženství. Muslimové se modlí v jazycích, vyznavači karmických nauk a i příslušníci takzvaných přírodních náboženství se modlí v jazycích. Takže to přece není žádný důkaz toho, že se nás dotýká Duch Svatý. Starověká mystéria, stejně jako lecjaké současné náboženské spolky a organizace, dokázali navodit stavy takové, že to vypadalo, že se tam člověk nějak dostává do blízkosti Boží. A lidé, kteří mají zkušenost s LSD nebo s jinými psychotropními látkami, často přicházejí s tvrzením, že mají duchovní zážitky, že se v tom změněném stavu mysli nějak setkali s Bohem. A tak se musíme zeptat, je to autentické setkání s Bohem, nebo je to lež? A když to řekneme obecněji, lze se vůbec nějak dotknout Boha, vidět Boha? My zpíváme v jedné písni, chci se tě dotýkat, chci stále vidět tvoji tvář. Samozřejmě já to beru jako určitou nadsázku, jako určité poetické vyjádření touhy člověka být s Bohem blízko, ale když nad tím přemýšlím trochu racionálně, je vlastně požadavek té písně postaven na nějakém skutečném božím slivu, že se ho budeme moct dotknout? Něco nám k tomu všemu říká kapitola, kterou jsme četli z knihy Exodus, v níž Mojžíš rozmlouvá s Hospodinem. I když ty odpovědi, které z toho textu dostaneme, budou třeba trošku nepřímé. Text nás uvádí do situace, kdy Izraelité fatálně selhali. Mojžíš přebýval na hoře Sinaj, kde dostal od Hospodina desky se zákonem, a zatím dole pod horou ten lid dotíral na Árona a dožadoval se Boha, až nakonec mu Áron udělal zlatého bíčka, kterému se pak všichni klaněli a okolo něhož provozovali nevázané slavnosti, naprosto v duchu tehdejšího pohanství. Hospodin v této situaci selhání Izraele nabídne Mojžíšovi, že ten lid prostě vyhladí a udělá si nový z Mojžíšových potomků. Mojžíš to odmítá a říká, že v tom případě ať ho raději Hospodin vymaže z knihy života, než aby se musel na něco takového koukat.
Už na základě těchto scén můžeme říci, že vztah mezi Mojžíšem a Hospodinem je vlastně velmi důvěrný, protože si takto povídají. A Mojžíš není jenom v pozici někoho, kdo by prostě v poslušnosti srazil podpatky a dělal to, co si Bůh přeje, ale kdo Pánu Bohu oponuje. Kdo mu říká, to mě raději vymaž z knihy života. Dokonce někde je napsáno, že spolu rozmlouvají jako přítel s přítelem. Mojžíš potom postavil venku za táborem stan setkávání a v něm se s Hospodinem setkával a rozmlouval s ním. Kdykoliv vcházel do toho stanu, sestupoval oblakový kouř a stál u vchodu stanu, aby bylo jasné i těm v táboře, že Mojžíš se opravdu setkává s Hospodinem. Nicméně se zdá, že Mojžíšovi to bylo málo. V textu, který jsme slyšeli, zazní z jeho úst ještě tři prosby, které odhalují, že Mojžíš by chtěl cosi víc. A my mu možná trošku porozumíme, když zjistíme, co to vlastně chce. Tak ta první prosba. Jestliže jsem tedy nyní u tebe našel milost, dej mi poznat svou cestu, abych poznal tebe a našel u tebe milost. Mojžíš si není jist Hospodinovými záměry. Chtěl by vědět, co Bůh plánuje. A co vlastně ten lid ještě čeká? Jaké jsou Boží úmysly s tímto nevěrným lidem? A možná, že také by chtěl vědět, co Bůh zamýšlí s ním samotným. Vzpomínám si, jak často jsem si i já přál vědět, co bude dál. Ptal jsem se Boha, co bude se sborem, co bude s tím dílem, na kterém se podílím, jestli to k něčemu vede nebo k ničemu nevede, jaké jsou ty Boží plány s námi. Musím říct, že jsem nikdy žádnou odpověď nedostal, a tak jsem prostě v poslušnosti nějak dělal to, co jsem dělal. Tu odpověď vlastně nedostal ani Mojžíš, který se tedy dozvěděl jen velmi obecně, kdy Bůh mu říká, já sám půjdu s vámi a dám vám odpočinutí. Takže nic konkrétního, prostě budu s vámi. Hospodin přislíbil svou přítomnost a vlastně také potvrdil, že to dobře dopadne. Všechno ostatní je v mlze. I my si musíme odžít svůj život, život společenství v jakési nejistotě. Nemáme nic konkrétního, nevíme, zda má s námi Bůh nějaké plány, zda si nás chce nějak zvlášť použít. Máme být připraveni na to vedle těch běžných úkolů, které jako církev máme, že nás Bůh může pověřit něčím neobvyklým, ale my o tom nevíme vlastně nic konkrétního dopředu. A našich jednotlivých životů se to týká také. Víme, že Bůh je s námi, ale co ještě v našem životě přijde? Jakým zkouškám budeme vystaveni nebo před jaké úkoly nás Pán Bůh postaví? To nevíme. Stejně zůstává nezodpovězená otázka, zda tedy nám nějak Bůh plánuje život. Já osobně se domnívám, že nám ho moc neplánuje, že neplánuje moc ani osudy sboru a země, protože spoustu těch věcí nechává na nás. A my vlastně ty všechny důležité věci známe, protože je máme v Bibli. My víme, co je naším úkolem a víme také, co je úkolem církve. A věřím tomu, že pokud by tedy opravdu něco konkrétního po nás chtěl, tak nás na to nějak připraví a my to pochopíme. Ale to, co je důležité a to, co je důležité v tom textu, který jsme četli, je to, že on je prostě s námi. A to mnohem, řekl bych, masivněji, demonstrativněji, působivěji, než byl s tím svým lidem Izraelem. Dal nám svého ducha. Jakoby
můžeme říct, prostě je s námi, s každým zvlášť, osobně přítomný v našem životě, ale toho ducha vylil také na společenství. Všechny nás jim napojil a propojil. Dal nám svého ducha jako průvodce, jako garanta moudrosti, pakliže o ní stojíme. Ale odpovědnost za život a odpovědnost za službu i církve leží na nás. Druhá Mojžíšova prosba byla vlastně ujištěním ve věci, kterou Hospodin už slíbil. Týká se toho, zda je Hospodin bude doprovázet. Proč vlastně Mojžíš tolik stojí o to, aby doslova Hospodinova tvář byla s nimi? Tam je to slovo tvář. Čteme to v textu. Tím budeme odlišeni. Já i tvůj lid od každého lidu na tváři země. Proto tolik stojí o to, aby Hospodinova tvář byla s nimi. Zde je dobré si připomenout, že tento text nebo jeho konečná úprava vznikla v době, kdy byl Izrael v babylonském exilu a kdy byl vystaven obrovskému tlaku silnějších národů. A ohrožovala jej ta tolik atraktivní babylonská náboženství. A aby se Židé nerozpustili v moři národů, tak si museli stále připomínat, že jejich existence je přímo propojená s Hospodinem. Že je s nimi ta Hospodinova tvář. A museli se i nějak vnějškově odlišovat od těch ostatních a ta odlišnost vždycky byla motivovaná náboženstvím. A tak je to obřízka, byly to všechny ty stravovací předpisy, svěcení šabatu, dodržování rituální čistoty, ale především to vědomí, že Bůh s nimi uzavřel smlouvu a že tu smlouvu nikdy nezruší a jich jako svého lidu se nikdy nevzdá. A jak je to s námi? Máme i my nějaké ujištění o tom, že Hospodin je s námi? Je to vlastně velmi důležité, zvláště pro sbor. Bylo by to smutné a těžké, kdyby ten sbor nepatřil Bohu, kdyby on nebyl s námi, kdyby to záleželo jenom na nás a na naší dobré vůli. On nás ujišťuje o tom, že my jsme jeho, že jsme jeho tělem, že Kristus je hlava toho těla, že jsme chrámem Ducha Svatého a že on v nás přebývá. A pokud jsme nevěrní, takže on zůstává věrným, protože nemůže zapřít sebe samého. Apoštol Pavel s velkou přesvědčivostí ujišťuje křesťany v Římě, že od lásky Kristovi je nic nemůže odloučit, ať už jako jednotlivce, anebo jako společenství. Říká, jsem jist, že ani smrt, ani život, ani andělé, ani mocnosti, ani přítomnost, ani budoucnost, ani žádná moc, ani výšiny, ani hlubiny, ani cokoliv jiného v celém tvorstvu nedokáže nás odloučit od lásky Boží, která je v Kristu Ježíši, našem Pánu. Prožíváme tuto jistotu, můžeme si toto slovo přivlastnit a můžeme tuto jistotu mít. Mojžíš s Bohem rozmlouval a přece si přál tu Boží přítomnost zakoušet ještě nějak masivněji. A toho se týká ta třetí žádost. Dovol mi spatřit svou slávu. Zde je třeba trošku vysvětlit, co je to ta Boží sláva. Obecně lze říct, že to je viditelná manifestace neviditelného Boha. Prostě něco, co bylo registrovatelné, co bylo viditelné. Když Bůh sám je neviditelný, je transcendentní, neuchopitelný, přesažný, božský. A to je velmi těžké se s tím nějak vyrovnat. A tak, jako kdyby Bůh vyšel vstříc člověku a zjevuje nějak svoji slávu a tím ukazuje svoji přítomnost. Bůh je jiný, než cokoliv známe.
A přesto se chce člověku nějak přiblížit, nějak představit. A právě proto demonstrativní představení božství Bible používá to slovo sláva. A ve Starém zákoně je řada scén, kdy ta boží sláva se nějak ukázala, projevila, nebo, což je horší v případě knihy Ezechiel, kdy ta boží sláva z toho lidu prostě odešla, kdy opustila chrám. Mojžíš chce vidět tuto boží slávu. Asi ji chce vidět v nějaké plnosti. Možná, že si představuje, že uvidí něco důležitého, něco, co ho třeba promění. Zajímavé je, jak mu Bůh odpovídá. Říká, všechna má dobrota přejde před tebou a vyslovím před tebou jméno Hospodin. Smiluji se však, nad kým se smiluji, a slituji se, nad kým se slituji. To je velmi pozoruhodné, že paralelním výrazem ke slovu sláva je zde dobrota. On chce vidět boží slávu a Hospodin řekne, ano, přejde před tebou, má dobrota. Jakoby Hospodin chtěl, aby Mojžíš udělal nějakou hlubší než vizuální zkušenost. Aby něco hlubšího pochopil, nejenom něco zahlédl, co uvidí a pak to pomine a po letech možná bude říkat, jestli se mu to nezdálo. K čemu mu bude, když uvidí demonstraci božství, ale nepochopí, kdo je vlastně Bůh v té své nejhlubší podstatě. Hospodin mu chce ukázat svou dobrotu. Je zde řečeno něco zvláštního. On sám říká, že vysloví před Mojžíšem své jméno. A to je pozoruhodné, vidíte, vždyť kdysi dávno ještě, když Mojžíše povolával, tak mu přece to jméno kdysi oznámil. Je to jméno, které se v hebrejštině píše 4 písmeny, J-H-V-H. Překládá se slovy jsem, který jsem, nebo také byl jsem, který jsem byl, nebo budu, který budu. Profesor Jan Heller překládal tady ten tetragram, ta 4 písmena, větou jsem ten, který je vůči tobě působivě přítomný. Do té věty vložil ještě vztahovost. Nejenom jsem, který jsem a tebe se to netýká, ale jsem, který je vůči tobě nějak působivě přítomný. My někdy v některých biblích čteme to jméno přepsáno jako Jahve, svědkové Jehovovi, lpí na tom, že se to musí číst Jehova, ale většinou v souladu s úctou Izraelců vůči tomuto jménu neoznačujeme v biblích to JHVH nějak jinak, ale buď to říkáme pán, tak to mívají Židé ve svých biblích, a nebo to naše Hospodin, tak jak to přešlo z těch starých překladů českých. Tady v tom jménu se Bůh nepředstavuje jenom jako ten, který je vždy jsoucí, nezávislý na čase, ale jako ten, který vstupuje do vztahu. A teď najednou v té promluvě Hospodina k Mojžíšovi mu říká, že on sám vysloví to jméno před ním. Načež řekne, smiluji se, nad kým se smiluji, slituji se, nad kým se slituji. Jakoby zde podává výklad toho jména. Hospodin se často přece představuje v písmu jako milosrdný a milostivý. A to je vlastně totéž. Je to základní charakteristika Hospodina. Přesně tohle má Mojžíš poznat. A to je vlastně důvod, proč to čteme i my, abychom pochopili, že jméno Hospodin je smiluji se, nad kým se smiluji, slituji se, nad kým se slituji. Pěkné je, jak tuhletu slávu Boží, tu, která se má ukázat tomu Mojžíšovi, vykládá stařičký církevní otec Didymus Slepý. Pro něj je tato sláva označením syna Božího,
v preexistenci, tedy v situaci ještě předtím, než se narodil jako Ježíš. Tak to on vnímá tu boží slávu jako syna božího, který ještě nepřišel na svět v těle. Didymus slepý nás tak upozorňuje, že dnes boží slávu nelze poznat jinak než v Kristu. Ani Mojžíš vlastně tu boží slávu neviděl. Tak slíčí pouze takové antropomorfizmy, že tam Pánu Bohu dává ruku a záda a že půjde a říká, jak ten Mojžíš se měl postavit na skálu, Hospodin sám jej skryl do té skalní rozsedliny, přikryl ho tou rukou, samozřejmě Bůh nemá ruku, ale jak jinak to má ten pisatel napsat? A když se kolem bude ubírat jeho sláva, tak ho zakryje dlaní, až dokud nepřejde, a když potom ta sláva přejde, tak říká, až dlaň odtáhnu, spatříš mě zezadu, ale mou tvář nespatří nikdo. Tak by mě zajímalo, co by s tímhle udělal Federico Fellini, jak by se možná vysmál taky trošku tomu Mojžíšovi s tou jeho touhou vidět boží slávu, když to vlastně vidět nejde. Pro mě je důležité nespekulovat o tom, jak vypadá Bůh, nebo jakou podobu má jeho sláva, ale je pro mě spíš teď důležité ještě se dotknout toho svědectví Janova evangelia, nejprve toho, co říká Jan v prologu a potom toho, co čteme v té modlitbě, kterou jsme zde slyšeli. V prologu řekne, že slovo se stalo tělem a přebývalo mezi námi, spatřili jsme jeho slávu, slávu, jakou má od Otce jednorozený syn, plný milosti a pravdy. Takže je tady znovu ten motiv slávy. Sláva je ovšem zde spatřitelná. Jak vypadá to zjevení slávy Kristem? No, pozoruhodné je, že hned na začátku Janova evangelia je to ta scéna, kdy Ježíš proměnil vodu ve víno na svatbě v Káně Galilejské, aby neskazil tam těm svadebčanům radost. A evangelista to komentuje slovy, tak učinil Ježíš v Káně Galilejské počátek svých znamení a zjevil svou slávu. To je pozoruhodné, ne? Že zjevil slávu tím, že proměnil vodu ve víno. To bychom asi nečekali. Možná bychom čekali, že zjeví svoji slávu na té hoře proměnění, tak tam ho viděli učedníci ve slávě, tak to si umím představit, nějaký oblak a záři a takovéhle věci. A tím, že prostě najednou tam místo vody je víno a že ty lidi můžou se opít úplně do němoty, to, že je zjevení boží slávy, pomlouvám se za ten příklad. Ježíšova sláva je autentickým, pravým, skutečným zjevením té boží slávy. A nás se týká. Na konci své pozemské pouti se Ježíš modlí takzvanou velekněžskou modlitbu, v níž praví, neprosím jen za ně, tedy za ty své učedníky, ale i za ty, kteří skrze jejich slovo ve mně uvěří. To znamená i za nás. Aby všichni byli jedno, jako ty, Otče, ve mně a já v tobě. Aby i oni byli v nás. Aby tak svět uvěřil, že ty jsi mě poslal. Všimáte si ten stejný motiv, který byl u toho Mojžíše, aby ty národy něco poznali? A tady je, aby svět uvěřil, že ty jsi mě poslal. Slávu, kterou jsi mi dal, dal jsem jim. Dal ji nám, aby byli jedno, jako my jsme jedno. Já v nich a ty ve mně. Aby byli uvedeni v dokonalou jednotu a svět, aby poznal, že ty jsi mě poslal a zamiloval jsi svět tak jako mě. Boží sláva se zjevuje a ukazuje a manifestuje tam, kde jsou křesťané jednotní, kde se mají rádi, kde převezmou od Ježíše jeho starost o svět. A tato boží sláva
stejná, která byla zjevena Ježíšem na té svatbě v Káně Galilejské, může zazářit i z našeho sboru a může působit, že lidé okolo poznají Boží lásku a uvěří v ní. A teď úplně prakticky, chceme-li vidět Boží slávu, chceme-li vidět Boha, dotknout se ho, tak se můžeme teď otočit na svého souseda, který sedí vedle nás. A tam vidíte Boží slávu. Tam vidíte Boha. Zamilujeme si své bratry a sestry. Pečujme o ně. Pečujme o toho svého souseda nebo sousedku. Když jste manželé, tak to platí dvojnásob, ale i když nejsme manželé. Protože v něm, v tom druhém, můžeme poznat svého bratra, svou sestru v Kristu. Můžeme vidět toho, v němž je Kristus i Otec přítomný. Spatřili jsme, když jsme se podívali na toho svého souseda, Boží slávu. A to je všechno. Je to tak jednoduché a přitom tak strašně těžké. Tak nezbývá, než aby nám Pán Bůh v tom pomáhal, abychom toužili vidět Boží slávu, abychom ji toužili vidět v Elišce, v Magdě, v Juliovi, v Kristýnce, v Karlovi. Amen.